Obřadní syní Chebské radnice se na konci září uskutečnilo slavnostní předání věrnostních ocenění dlouholetým pracovníkům městských příspěvkových organizací z oblasti školství a kultury. Z rukou starosty Jana Vrby, místo starosty Pavla Pagáče a radní pro oblast školství, tělovýchovy a kultury Štěpánky Černé je převzali pracovníci chebských základních škol, školek, základní umělecké školy, domu dětí a mládeže, městské knihovny a divadla. Vedle děkovných listů a květin obdrželi také finanční odměnu. Z první základní školy získali ocenění za 10 let práce paní školníková Božena Ligasová a pracovnice v kuchyni Alena Zahálková. Za 20 let pak paní učitelka prvního stupně Marcela Novotná. Na druhé základní škole, americké, pracují 10 let asistentka pedagoga Monika Bařinová a vychovatelka ve školní družině Pavla Procházková. Ocenění obdržela i nepostradatelná Jaroslava Hotmarová, která ve škole vykonává pozici účetní. Zástupce ředitelky školy, učitelka Iveta Macková, pak získala poděkování za 30 let činnosti v tomto zařízení. Učitelka prvního stupně ze třetí základní školy na Zlatém vrchu, Hanna Pultarová, zde pracuje 10 let a zároveň vede školní kroniku. Na čtvrté základní škole pracují deset let Kristýna Hojdová jako asistentka pedagoga, stejně jako její kolegyně Růžena Pinerová, která vede také taneční kroužek. Stejnou dobu pak učí na prvním stupni další oceněná, Pavla Duspivová. Tři desítky let vykonává práci u klízečky Jana Volštátová. Stejně dlouhou dobu pak působí na této škole ekonomka Marcela Smutná. Paní učitelka Romana Hejnová vykonává pedagogickou činnost na páté základní škole již 20 let a zároveň zajišťuje akce s ekologickým zaměřením. Na šesté základní škole pracují hned čtyři dlouholetí pracovníci. 20 let jako pomocná kuchařka Sofie Černíková, Věra Seberová jako uklízečka a školník Jiří Šebesta. Tři dekády je zaměstnána Vladimíra Hrajnohová, v současné době jako hlavní uklízečka. Kateřina Novotná vykonává náročnou práci učitelky v autistické třídě na základní škole Kostelní náměstí již desátým rokem. Její kolegyně Kateřina Pexová učí na prvním stupni především žáky se speciálními vzdělávacími potřebami. Stejnou dobu pak působí v zařízení také oblíbený sporták Tomáš Strnat, jenž zároveň vede hodiny plavání. Z mateřské školy Malé náměstí obdrželi ocenění za 30-letou pracovní činnost hned tři dámy učitelky. Ivana Hoblová, která dlouhodobě připravuje program s dětmi na vítání občánků, kreativní duše školky Hanna Římsová a Václava Michalová, která po celou dobu působení vede školní kroniku. V Mateřské škole Komenského na jejím odloučeném pracovišti v Brandlově ulici pracuje již 20 let paní učitelka Emílie Macháčková. Mateřská škola osvobození má tři oceněné za 20 letou práci s dětmi. Evu Frouzovou, Ivonu Kuňákovou a Blanku Škrdlovou. Tři let působí jako zástupkyně ředitelek mateřské školy Bezručova paní Vlasta Floriánová. V mateřské škole do Zátiší na Skalce pracují 20 let asistentka pedagoga Růžena Kosobudová a učitelka Květoslava Valentová, která zároveň spolupracuje s klinickou logopedkou. Pět dlouholetých pracovníků má také Chebská základní umělecká škola. Učitelka klavíru Markéta Holá a učitel trubky keyboardu, klavíru a zobcové flétny Lubomír Mandous zde působí 10 let. Zdeňka Horská, učitelka hoboje a zobcové flétny, Milan Jelínek, který vyučuje pozoun, bariton, kontrabas a dudy a také Anna Račková, zaměstnankyně školy, získali ocenění za 30 let práce pro tuto instituci. 30 let pracuje v Domě dětí a mládeže Renata Strádalová, která nebyla přítomna. Externí spolupracovník městské knihovny v Chebu Martin Kinter i knihovnice s nejvyšším oborovým vzděláním Hanna Tužarská, která se mimo jiné zasloužila o digitalizaci týdeníků Hraničář, byly společně oceněni za 20 letou činnost. V Západu Českém divadle v Chebu jsou zaměstnáni 10 let jevištní pracovník Patrik Knil a mzdová účetní Jana Žižková. 20 let hlídá provoz vrátný Jindřich Korec. Pokladní a uklízečka paní Zdeňka Průšová i oblíbený inspicient Rudolf Voborník pracují v organizaci již 30 let.